Tak se nasměruj Sleduj tam, ho. anebo tady? Jak Počkej, přejede, anebo tady? počkej. No to jo. Pozor, No. to jde vidět všechno. Mám ti tak, anebo Jo, to ti jde vidět. udělat stín? Jo, udělej mi stín. No, Ještě dávno točím. jo, no. A nebo jak pojede, tak to natočíš? Já ho vidím Jo, už. Jo, No ještě ne. jo. Ty jsi jo. No. To je tady totiž sledované kamerama, víš? Fakt? No. A kde? No, oni to tu mají tak umístěné, že to ani nevidíme totiž, víš? A kdyby se stala nehoda, tak tam budeme vidět, víš? A řeknou účastníci nehody, kdo tam byl, ať řekne to a to, víš? No, Udělej mi ještě stín. jo? Tak? Tak. No. Jo. Já ho vidím No, už. on od někud jede, no. Odkud jede Sedíku? Z Ostravy? Ne, stopový východ do Krnova. Jo. Ze západního? Jo. Aha. No vidíš to, jaký ty máš skvělé. Jo, už jede. No, to je ale koza. A kvůli toho tu stojíme a cinká to tu. Tak. Sedí. Teď jak přijede, tak si vychoď a potom zadek, nebo jak to budeš mít? Já to točím. Jo? Jo, už jede. No, to jo. Ale co? 2 kozy jedou. No. Aha. No. No, za chvíličku. Už, no, vidíš tam. No, už? Máš? Jo? Tak jo. O, já si ho tam Počkej